Lukáš Kašpar znovu vytáhl svůj klenot. Backhandový blafák. Roztáhni mi nohy a já tam dám kotouč tak, jak se sluší a patří. Kdo jiného na sklo tlačí, sám poté krvácí. Pokud jste nad tímto týmem zlomili po prohře s Norskem hůl, tak honem pospíchejte do večerky pro vteřinové lepidlo. Já myslím, že všichni víte, kdo je autorem těchto vět. Je to skutečně sportovní komentátor Robert Záruba. Dobrý večer. To jsou všechno vaše hlášky, jsem si nic nevymyslel, že jo? Já jsem to poslouchal, ale tu třetí nedokážu identifikovat vůbec. Ten třetí nedokážete identifikovat, a přitom byla nejlepší. Ty dvě si pamatuju, tam ty dvě. To s tou holí. Jo, pro vteřinový lepidlo. No ale já si to neeviduju, takže možná... Na to máte stránky. Možná... Na Facebooku má to spoustu příznivců. To nedělám já, to vůbec někdo dělá. No to já vím, že to píšou někteří jiné lidi, ale samozřejmě vy jste nejznámější přes Přepište dějiny. To jste asi všichni slyšeli. Já jsem netušil, že to dostane tak daleko, až třeba na Hrad, že jo? Pan prezident to dělá v poslední době velmi často, že přepisuje dějiny. Vy jste to tak nemyslel, ale nevím, jestli víte, že existuje bakalářská práce na téma Přepište dějiny. Co to znamená pro češtinu Přepište dějiny? No, už jsem to taky četl několikrát. Divadelní kritik pan Just to celé rozpitval jako vlastně neologismus, ale to je nepochopení, protože ono to vyplynulo z kontextu té situace, kterou tak doufám teda všichni znáte, že vlastně dlouho český nebo československý hokej čekal na to, až vyhraje olympijské hry a vyhráli ve chvíli, kdy vlastně na to koukal celý svět jako na největší turnaj všech dob. Ono to je trošičku jako hodně věcí z improvizovaného textu, což je komentář k tomu, co se děje. Tak je to vlastně trošku nadsázka, jako z hlediska té formulace. Počkejte, to bylo improvizace na místě nebo připravené? No jistě. Opravdu to byla čistá improvizace? No, to se nedá napsat dopředu. No já jsem byl na předávání různých cen, třeba pro umělce, a to aha, taky no, tak všichni to mají říkají, já jsem to nečekal, momentíček, já tady mám, že děkuju akademii. Hokej má tu výhodu, že to může dopadnout jenom dvěma způsoby, buď se vyhraje, nebo se prohraje. Takže člověk se připravuje tak, jako co by tak asi bylo dobré říct, když se teda nevyhraje, a co by tak asi bylo vhodné říct, když se vyhraje. Ale úplně přesně, ono to nejde, protože nevíte, jakou cestou k tomu vítězství ten tým dojde, nevíte, co se stane v té hale, jestli tam spadne tribuna během toho zápasu, nebo jak to bude vypadat ten zápas. Takže ono to vlastně úplně přesně jako sformulovat nejde, protože potom by to nešlo k tomu ostatnímu najednou. Jako, bylo by to tam jako něco úplně, co tam nepatří. Jako, opravdu jako něco, co si člověk napíše a přečte, to nejde. Tomu rozumím, ale říkal jsem si, čekají nás olympijské hry, turnaj století, chtělo by to... Bylo to 50 na 50, že vyhrajeme nebo prohrajeme? No to ne, to bylo tak 10 na 90 na začátku. Sám jste říkal, že to může vyhrát, skončit tak, že vyhrajeme nebo prohrajeme. No to už jsme byli před finále, to už jsem si připravoval tu přípravu na finálové utkání, ale když jsme odletali do Nagana, tak my jsme teda rozhodně favoriti nebyli. No to ne, takhle, no to my nejsme skoro nikdy, ale to ostatně zanedlouho. No. Zanedlouho. Už se připravujete? Už to běží, no. Ještě stále platí, že je potřeba se připravovat 18 hodin na zápas? No, já říkám, že na komentování se člověk připravuje celý život, ale potom na ten jeden konkrétní zápas, když to má z té přípravy, z těch všech škatulek a přihrádek a šuplíků vytáhnout, tak to trvá zhruba tak těch 18 hodin, ale mě k tomu ještě se připočítává ta příprava celého toho programu, který ten zápas, kterým je obalen, takže ono to opravdu trvá takhle dlouho, no. Takže na mistrovství světa teďko 2015 v Praze už jste připraven? No to ne, to zase jako ne. Víte, já nevím, kdo tam bude hrát. My nevíme, kdo tam bude hrát ještě pořádně. No tak snad už si vyžádám nějaký soupisky, abyste měli čas na přípravu. No to vůbec. Vůbec takhle nefunguje. Ne, ten tým bude hotovej, tak já nevím, 2-3 dny před tím turnajem. Doopravdy hotovej. Jo takhle. Takže se vlastně stejně nemáte čas připravit. A to je náš tým, ale těch týmů je tam 16. To znamená, ty jsou na tom úplně stejně, takže. Jo, to už tuším, kdo tam zhruba bude, ale úplně jako detailní jako přípravu k těm týmům a k těm zápasům, to se musí udělat až v poslední chvíli potom. Teď se připravuje program, to, co my budeme vysílat, trošku upozadňujeme takové ty snahy ten program ovládnout od různých partnerů, sponzorů a tak. A partnerů myslím teda jako... No jasně. Rozumíme si. No jasně.
To, taky tohle to nejsou otázky Václava Moravce, ale... Mě Venca poděkuje. Vy jste velice proslulí svými statistikami, dneska už to asi nejsou přihrádky někde doma, že jo, v Šanonech, ale už to máte v počítači. Byl jste někdy překvapený tím, co jste objevil o hokejistech? Mnohokrát a do dneška, protože u nás statistiky to je velké dobrodružství, protože se vlastně nikdo soustavně do roku 90 nikdo pořádně nevěnoval. To je velká džungle do té doby, takže člověk, když něco objeví z té historie, nějakou zajímavost statistickou nebo nějakou souvislost, to je vždycky jako, to je fakt objevování, to je fakt dobrodružství, to je prostě prosekávání džungle. Dobře, jak objevíte, že někdo vyhrál 4-3? To ne, to nejsou statistiky, to je to základní, to víme všichni, že jsme vyhráli 4-3. To jsme zkoušeli v šatně. Ale... No jestli chcete, můžete si ho vyzkoušet, my jsme to zkoušeli v šatně. Bylo to 2,70. To jste mluvil o jiném utkání, já jsem mluvil teda o 85. No, pak jsme to přijeli. Ten poslední gol byl od koho? Náš? No. V 85. roce, Jiří Lála, to přece opravdu musí vědět každý. Ani se nebudu ptát, komu to byl gol a na kolik. No komu to byl gol, že to byla prázdná brána, tak tam nebyl nikdo v té bráně. Byl to chyták, ale skončil další lapačce, koukám. A to, kolik si to takhle pamatujete? Nejvíc si pamatuju právě ty klukovský léta, protože to jsem vnímal opravdu strašně silně. Když jsem byl malej a vlastně, a to jsem ten zápas viděl třeba jednou v životě jenom. Ale já nevím, to je, já jsem se dostal asi do takového tranzu zvláštního, že mi to zapisovalo, do dneška ty zápasy mám vlastně uložený v paměti. Co byl první zapsaný na harddisku? První, který si opravdu pamatuju, budeme teď opakovat před mistrovstvím světa a já jsem ho opravdu od té doby neviděl, protože v archivu české nebo dřív československé televize není ten zápas a já jsem ho teď získal ze zahraničí. Teď jsem ho získal a je to utkání Československo-Sovětský svaz v roce 72, který jsme vyhráli 3-2. Ten zápas byl zajímavý tím, že ho má dodnes rekordní sledovanost. Nepřekonal to žádný televizní pořad. Z hlediska toho, kolik lidí, dospělých diváků, se dívalo na televizi v ten okamžik. A ještě byl zajímavý tím, že tenkrát už se jako vysílalo barevně, ale u nás barevný televizor v roce 72 mělo tak 5% diváků. A v tom zápase nastoupily ty týmy a Rusové měli červené dresy a naši měli sitě modré dresy. A to byl voříšek komentátorský. Oranžové kalhoty. My jsme trnuli při každý přihrávce doma. Jestli náhodou není problém. Ale ten zápas jsme vyhráli 3-2 a já jsem teda v archivu potom v televize i v krátkém filmu všude, kde prostě tak jsou jenom góly z toho utkání. Ale já teďka konečně mám ten zápas celý. A ten zápas budeme celý opakovat před mistrovstvím světa mezi dalšími nejslavnějšími zápasy, které se hrály při mistrovství světa u nás. Protože to děláme v rámci pořadu Archiv Z, kde vlastně rekonstruujeme tyhle ty staré zápasy a závody, tak vlastně my tam na kousek pustíme vlastně ten černobílý záznam, jenom aby ti diváci viděli, jak opravdu, jaké nervy to tehdy byly. Ti teda, kteří z vás to nezažili, teda, kteří mají tu smůlu, že to třeba si to nepamatujou nebo tak, ale i když opět si myslím, že to musí být v podstatě v paměti každého z diváků, kterému je víc než 47 let, takže... My si to všichni pamatujeme. Tak v pořádku. Víď, Marku? To pamatujeme. Já jsem nebyl na světě. A to si určitě pamatuješ. To si musíš pamatovat. Mimochodem, co vás přivedlo, nebo co člověka přiměl k tomu, aby šel komentovat sport? Nebo jste si tak jako doma komentoval, když vypadnul zvuk třeba na černobílé televizi? Existuje záznam, už jsme ho pouštili i někde v rádiu, záznam z roku 72 z února zhruba po olympiádě v Sapporu, ano. Kde já komentuju hokej, ale ten hokej já zároveň sám si hraju s takovýma těma stavebnicovýma kostičkama a kuličkou a brankama a sám si ten hokej komentuju. V roce 72 mi byly 4 roky. Jak to dopadlo? Určitě jsme vyhráli, protože určitě. V tom komentování já jsem zásadně nadržoval našim, takže Rusové vždycky dostali strašnou šišku. Vždycky odkázali s brekem, ale... Tak a tam si to asi můžete u národního týmu dovolit jako někomu nadržovat, že jo? No jasně, samozřejmě. Ale problém, jak je to v ligovém hokeji? Tam asi nesmíte nikomu nadržovat. No ani nemám důvod, jako já nikomu v ligovém hokeji u nás teda nefandím, takže tam není žádný problém. Já vám věřím, já bych tady něco přečetl. Je to z internetu. Dobrý den, je nějaká naděje, že se ČT bude zabývat včerejším naprosto jednoznačně zaujatým probrněnským komentářem hokejového utkání, které Robert Záruba emočně a objektivně nezvládal. O 3 minuty později přišel další příspěvek.
Vzkaz pro pana komentátora Zárubu. Jestli budete komentovat i další utkání Kometa Sparta, nedávejte tak najevo to, že je vám pražský klub bližší. Takže je krásný, že ty lidi vědí, že jste nestraný. Tak fanouškům se to těžko někdy vysvětluje. No. Oni to mají vlastně tak, že oni stojí za tím svým týmem na té jedné straně, na druhé straně je ten tábor těch jakoby nepřátel, těch fanoušků soupeře a já jsem uprostřed. A oni, když se dívají směrem k těm nepřátelům, tak vlastně mě tam nutně musí někde v tom prostředku vidět. A já většinou ty maily takzvaně mičurinkuju, to znamená, že skřížím, a pošlu navzájem ty, jo, já jsem objektivní to, ale můžete se tom pobavit tady s divákem, který má naprosto odlišný názor a skřížím jim ty adresy a oni už si potom povídají, pravděpodobně spolu řeší tento problém a já stojím oblesně stranou. Takže se takhle necháte prokřížet jako, a oni si pak dají do huby, jako vy už to nejste. Ne, ne. Ono samozřejmě člověk při tom komentování vynese, protože to opravdu, to se teď hned stane a vy k tomu musíte zaujmout nějaké stanovisko, musíte něco říct. A pochopitelně zároveň já tvrdím, že přiměřené emoce k tomu komentování patří. A pro mě emotivní moment je jakýkoliv gól, jakýkoliv dobrý zákrok, cokoliv se komu povede na tom ledě, tak je pro mě jako důvod k určitému zvýšení pozornosti toho diváka, což mimo jiné dělám i se sílením hlasu někdy nebo často. A tím pádem, když to slyší ten fanoušek, že vlastně chválím toho soupeře takto emotivně, tak se domnívá, jo, já za chvilku pochválím ten jeho tým zase, ale to už on neslyší, tam souzním z jeho, jako, a to on jako nebere jako nějakou odchylku od normálu. Ale jako vlastně pro něj nepřijatelné je, když pochválím toho soupeře, nebo když projevím určité emoce při gólu soupeře. Já ten úspěch přeju každému tomu týmu. Já v každém mám nějakou partu hráčů, kterou znám trošku víc nebo líp, a každému z nich to přeju a každému tomu klubu to přeju a nemám vůbec problém s tím, když vyhraje titul, já nevím, klub Litvínov. Litvínov. Ten ještě nikdy nevyhrál, ale. No právě. Vy pořád čekáte. Mohli bychom už. No letos to je letos. Rozehraný, no. Ale Litvínov. Já bych mu nevěřil, víš, že říkal, že každému fanouškovi se snaží víc vstříc. No, ale vy jste 65 let vyza furt bez titulu, no. To je nejdelší čekání mimochodem už teďka. Takže já to přeju opravdu každému, jo? I Litvínovu. Tomu možná o trošku víc právě, protože to už tak dlouho jako na to ten klub, který vyhrál tolik hráčů, čeká. No takže, ale přeju to, i kdyby to vyhrál Třinec, Sparta, Zlín, Bolest, kdo, mě to je opravdu jedno, každému to přeju, protože vím, jak těžká ta cesta k tomu je. A prostě nevadí mi, když to vyhraje kdokoliv. Nemám ani neoblíbený klub, to prostě neexistuje. Já se na všechny dívám úplně stejně. Pro mě je důležitá ta liga, ta hra a program, který my z toho děláme. To je pro mě podstatný. Tak schválně, já když byl v kotli Litvínova, no jo, no tak, zval no. Jsem Rosol Růža Klíma gól, v kterém to bylo roce. Ty spolu hráli jenom velmi krátce. Právě. A v Litvínově. Takže Rosol Lužička Klíma museli hrát předtím, než Petr Klíma odešel na vojnu do Jihlavy a potom emigroval. Ale on se potom nakrátko vrátil, tam není vyloučeno, že tam mohli být... Bylo to před emigrací, takže to muselo být logicky v sezóně 82-3, kdy hráli spolu. Jsme čekali tobe na den, viď? Na den to nevím přesně, tak jsme hráli víc zápasů. 83-4 už byli na vojně, 84-5 byli na vojně. Tam byla potom Lajna Rosol Kameš Klíma, zatočíme s nima. To bylo později, ale asi je to správně. No ne, on se potom Petr Klíma vrátil. Nakrátko do Litvínova. A tam ještě se mohli setkat. Tak to bylo, až když se vrátil. Tak to bylo, až když se vrátil, to znamená sezona 85-6. Tak já chtěl dát chyták a jsem... Ale on okamžitě potom emigroval. To teda byla náhoda, to jsem musel vidět jenom z posledních zápasů Petra Klímu před emigrací. Viděl. Dubnu, no to bylo, myslím. To je cenej zážitek, tohle to nemá každý z nás. Kolik tak jako denně strávíte s hokejem času? Tak já vím, 20 minut před spaním, ale... Já hodně teďka pracuji na tom programu, takže ono... Ale to je vlastně taky, jako se týká hokeje, no. Nevím, tak 2-3 hodiny denně. Ale pozor, jsou dny, kdy se hokej ani nedotknu. A dokonce jsou i celá období, kdy v hokeji jako úplně mám... Vůbec neexistuje. Když se nehraje. Červen třeba. No, vůbec. Ale jinak, jakmile se začne někde ťukat hokej, tak jste v tom.
Musím, no, to je moje jedete, práce. Jedete statistiky no. A tak. To jsem se chtěl ještě zeptat u toho, jak vy se učíte prapodivná, nebo která jména jsou nejhorší na přečtení? Nebo jak se učíte jména tak dobře v angličtině, němčině? Když si dávno hrál v Litvínově obránce, ano. Kterému se říkalo Banán, přezdívka. Víš, jak se jmenoval? Umíš to jméno říct? Neumím. Jordanis Karagavrlidis. Asi vůbec nejvíc problémů jsem za těch 25 let komentování měl se jmény čínských hokejistek. Kolikrát jste takhle komentoval čínský hokejistek? Jenom jeden zápas, ale problém byl v tom, stačilo mi to, na olympijských hrách. V praxi je to tak, že když si člověk není jist, tak jde za kolegou, komentátorem z té země a skonzultuje s ním tu výslovnost. Takhle jsem v Naganu korigoval ty výslovnosti, jak ty naši postupovali až do finále, tak každou chvilku za mnou někdo byl a říkal mi, hele, jak se jmenuje tady ten Kečmánek? Já mu říkám, to je Čechmánek. Já jsem tady udělal tu teda obvyklost, ale vlastně pak se ukázalo i trošku chybu, že jsem šel na to komentátorské stanoviště označené vlaječkou Čínské lidové republiky a to mě mělo hned varovat, tam seděla žena. Teda později jsem pochopil, že když promluvila, to byla žena, ona na první pohled to nebylo úplně zřejmé. Ale... Samozřejmě, když to poznáš, no, ale byla to velmi přísná žena navíc. Takže rozhodla se, že moji výslovnost zásadně změní. Oni mají asi 10 druhů tvrdých sykavek, přechodu mezi tvrdými a měkkými sykavkami, takže s a, mezi s a š je zhruba 10 variant toho, jak se to dá vyslovit. A ona bazírovala na přesné variantě Sišilang. Já říkám, Sišilang. Ne, Sišilang. Sišilang. Mimochodem, já jsem nedávno se díval právě na zmiňované utkání z roku 1985 Československo-Kanada a byl jsem překvapený, jak emočně vyprahle se to komentovalo. 24 dokonce asi bude mistři světa. Hmm. Čím to, že se to tak jakoby dneska, když slyším třeba vás, to jsem do toho pěkně, i od sousedů třeba to slyším. Já jsem do toho pěkně vburácel v tom roce 90, to je pravda. Oni, ti komentátoři, byli trošičku jako pod kontrolou, trošku to dělali jinak a trošku se báli. Báli se na ty emoce najevo? Mhm. Někdy jo. Jakože, co by bylo špatně, tak když jsme vyhrávali? Dobře, my jsme většinou porazili Kanadu, to mohli, byli imperialisti. Teoreticky mohli, ale z nějakého důvodu tam zase nebyl strach, jakoby ten ideologický, nebo z takové, té, jako, že by to politicky si polepili, ale tam byla taková ta obava, aby to mělo úroveň, takzvaně. No ale vy si to užíváte, mně se i líbí, že některý ten gol jako řeknete několikrát, jakoby. Já jsem se kdysi, jako malí děti takhle, že opláčou. Já jsem kdysi byl v olympijské akademii a tam byl z každé země, tam byl zástupce žurnalistiky té země. Já jsem tam byl za Českou republiku a byl tam Brazilec. A on mi říkal, že oni, když dělají konkurzy, ten komentátor musí asi 30 způsoby předvést gól. A co nejoriginálněji to má předvést a má napodobit nějakého, protože tam má každý svůj způsob, jak křičí gól. Jo. Že někdo říkal, gol, jako když ptáte ráno prostě. Pak jim to i měří na výdrž třeba. Mají tam neuvěřitelný kolem toho gólu, protože to je pro ně to je náboženský akt a zároveň ano. Je to pro ně vyvrcholení pohlavního aktu. Je takhle. Připodobňuje se to tak. Takže pro ně to vlastně je opravdu, jak oni jsou emotivní hodně. Jste zapomněl, jsou, že má velkou představivost. Jak oni jsou hodně emotivní, tak oni to vlastně opravdu takhle prožívají, takhle to vnímají. Jo, když padne v Brazílii při fotbale gól, těch gólů není moc, že jo, tam jeden, dva. No hokej v obrá, aby jsme neměli nějaký představit. Tak když hrál s Německem, tak jeden, dva, no. Tam si moc nezakřičeli, ale. Tak ještě jednu otázku, jak to vidíte letos? Takový malinký typ. To se mě hodně lidí ptá, já prostě to... No my si chceme jít s Markem sadit, takže... Tohle městský bude do rozpaku. Já ještě týden předtím nevím, jak by to mohlo dopadnout, to mistrovství. A teď, jak říkám, neznáme ani sestavy těch týmů. Počkejte, to je úplně jedno, jestli tři měsíce nebo týden. Ne, není. A čím dál, tím více důležitější, jako jak ten tým jakoby rozhraje ten turnaj, jak vypadá potom na tom ledě. Tak je to důležitější než to, jestli má za sebou takovou nebo makovou historii, protože ten hokejový svět se strašně vyrovnal. Já se jako vždycky bojím, aby to neskončilo nějakým jako průšvihem, no. Abychom hlavně postoupili do čtvrtfinále. To bude úplně pro začátek stačit. To bude úplně stačit. Robert Záruba! Děkuju. Oh, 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 oh